tak okamžitě se zastaví a vyjedou zase zpátky do toho vrchního stanoviště. Tak, tu máme jedno bezpečnostní prvku, takže se mi nestane, že mi to všechno spadne na hlavu. Další, jak už mám výpadek proudů, tak je to ovládání, že takhle, je to zařízení tak, že ty dveře se dají otevřít i manuálně, prostě je tam takovej